Tajvanu přelétáme na Filipíny. Ty jsou ostrovním státem, který se skládá z úctyhodných 7107 ostrovů a kde žije skoro 88 milionů obyvatel. Pokud existují banánové republiky, Filipíny se musí zařadit k sardinkovým. Ostrovy jsou totiž 12. nejlidnatějším státem světa. Filipíny bychom mohli zařadit do příbuzenstva. Státní vlajka má stejné barvy i tvary, jen přeházené. Národ pije hlavně pivo a uctívají tu podobiznu pražského jezulátka. První, co vás po příjezdu do Manily překvapí, je doprava. Ulice by se daly přirovnat k něčemu mezi naprostým chaosem a anarchií, což je jednak důsledkem hrozivě rychle rostoucí populace města, jednak chabé infrastruktury. O každou píť asfaltu tady bojuje tolik vozidel, že ve špičce je každých ujetých 100 metrů vítězství hodné oslavy. Chodit pěšky se tu ale nedá. Všude přítomný smog by vás po pár krocích udusil. Fenoménem filipínských silnic jsou tahle ta vozítka, jeepney. Pokud vám název zní nějak povědomně, tušení vás neklame. Jde o složeninu jeepu a místního výrazu pro kolena. Nový název odráží poněkud stísněnější poměry panující ve vozidlech, které se na místních silnicích objevily po druhé světové válce. K jeepům zanechaným odcházející americkou armádou přidali domácí výrobci svůj a schopnost improvizace. Z jeepů tady udělali verzi vozidla pro veřejnou dopravu. Od roku 1955, kdy z továrny Sarao vyjel první jeepney, se jejich následovníci s hřmotným rachotem řítí v ulicích filipínských měst nebo se šplhají v serpentinách hornatého vnitrozemí. Osobitá výzdoba je samozřejmostí a pro nás zábavná, ani jeden vůz se nepodobá jinému. Další velkou část dopravy na Filipínách zajišťují trajsykly, ať šlapací nebo motorové. Po ubytování v hotelu odjíždíme poznávat historii města Manila. Intramuros, staré španělské hlavní město Manily, bylo postaveno v roce 1571. Obklopují jej staré hradby bývalé španělské pevnosti Santiago. Kromě řady dalších staveb tu bývalo i vězení. Nejvýznačnějším vězněm tu byl José Rizal, filipínský národní hrdina. Zde napsal noc před popravou slavnou báseň, kterou se dodnes učí děti ve škole, a jeho cesta z cely na místo popravy je vyznačena stopami. Nelze se o Rizalovi nezmínit, protože je filipínskou osobností číslo 1. Svým dílem se stal národním buditelem a nejvýznamnější postavou filipínského hnutí za nezávislost. Za své vlastenecké aktivity byl v roce 1896 popraven, ale národně osvobozenecké hnutí, inspirované jeho myšlenkami, vedlo už za necelé 2 roky po jeho smrti ke kapitulaci španělské správy. Manilská katedrála, původně postavená v roce 1581, byla v průběhu staletí několikrát vážně poškozena, ať už následkem požáru, tajfunu, zemětřesení či války. V letech 1954 až 58 byla znovu vystavena do své dnešní podoby. Jen o pár set metrů dál stojí kostel San Augustin.
vyniká skvostným barokním interiérem a olejovými nástěnnými malbami z roku 1599 a je to nejstarší kamenný kostel na Filipínách. Během své 400leté existence odolal požárům, tajfunům, zemětřesením, těžkému bombardování při britské invazi v roce 1762 i za druhé světové války. V kostele je pochován i zakladatel města Legazpi. Patří k němu ještě muzeum se sbírkami maleb svatých a dalších religiozních děl. Přemísťujeme se do Rizal parku, známého také jako Luneta. Největší socha parku představuje náčelníka Lapu Lapu, který je znám jako národní filipínský hrdina. Jako první bránil ostrovy před kolonizací Španěly. V roku 1521 porazil se svými muži španělské vojáky pod vedením Magellana, který byl v boji zabit. Park je největší zelenou oázou města. Lidé si to rovnou na trávníku připravují piknik nebo se jen tak povalují ve stínu stromů. Pouliční prodavači se tu snaží prodat cokoliv, od balónku a mang až po pochutiny nám neznámé. Park je vyzdoben bystami filipínských osobností a je tu i pomník na místě Rizalovy popravy. Bronzový a žulový památník Rizala patří mezi nejslavnější sochařské památky v zemi. Na postavení památníku byla vypsána mezinárodní soutěž a památník byl odhalen 30. prosince 1913 na výročí úmrtí José Rizala. Pro národ je tak důležitý, že se dostal i na nové SPZky. Končíme na Manila Bay, kde si počkáme na západ slunce.